Jo, zamilovaný muž. Podívej se, zamilovaný muž se přece vždycky vyjádří jasně, na rovinu, ne? On to udělal, jenže Milly ho ignorovala. Co zas? Jestli ho ignorovala, tak není divu, že nosil ty falešný fousy. To se nedivím. Halo, halo, halo. Představuju vám Budulínka. Kdo pak to k nám přišel? Já mu říkám Budulínek. Ty jsi krásný. A jak pak se jmenuje? Augustín. Ale já mu říkám Budulínek, protože přesně tak vypadá. Pojď maličkej. Podívej, co tady mám. Tada! A je to tady. Co je to? Přece plenky. Tak, a teta Čoli toho právě teď přebalí. Kdo mi chce pomoct, co? Já to... O, ty máš ale spoustu tetiček. Buď na ně pyšnej, Budulínku. Je krásný. Opuč mi. Ne, ještě ne. Mám jenom na chvilku, dej mi ho. Musíš počkat. Proč musím pořád čekat? Ach jo. Napřed musí dostat ven prdíky. Co musí dostat ven, prosím tě, co? No kdo přece maličkej. Aha. Na tohle čekám. Chceš říct, že musí... A bože můj, ty jsi takový střevo. Proč se mě pořád děláte srandu, co? Tak už dost. Poslyšte, nevíte, jak bych se mohla pomstit blondiáčkovi? No, já jsem přemýšlela. A na nic jsem nepřišla. No, co jiného by se od tebe dalo čekat? Co je? Hotovo. Budulínek potřebuje přebalit, nebo je tu někde mrtvá kočka. Řekni mi, proč jsi tak šťastná. Ale ovšem, mám radost z budoucí ženy svého syna. Jenom mi neříkej, že si Ivo vezme tu couru. Ale prosím tě, jak bych se z tohle mohla radovat? Oh, takže ty to tedy schvaluješ. A co schvaluji? Přece Ivovu nastávající manželku. Samozřejmě, Andreo. Jsem z toho vážně v sedmém nebi. To mi věř? Mockrát ti děkuju, Luisa. Nechápu, zač mi děkuješ. Jak to myslíš? Víš, nechápu, proč tě tak těší, že si Pilar vezme mého Iva. Cože? Ty jsi nevěděla, že se vrátila? Ne, nikdo mi to neřekl, to je hrozné. Já si to neumím představit. Nemohla tam bez Iva vydržet a myslím, že on je z jejího návratu opravdu nadšený. Podívej, Pilar, nevykládej si to špatně, ale mě se vážně nikam nechce. Opovrhuješ mým pozváním? Ne, to v žádném případě. Jenže náš vztah, Pilar, přece skončil. Dobrá, skončil, ale snad mohu být tvoje přítelkyně. To by mě těšilo. Určitě? Určitě. Přátelé? Přátelé. To nebyl přátelský polibek. Víš, jsem speciální přítelkyně. Budulínek je pašák, viď? Ten je krásný, ty. A Milly přebalila jsi ho pořádně. Ano, pořádně. On má tak hebučky, hlubičky, zadeček je pořádný. A co to je, páchne to? Ale vždyť je to jenom dětský kakání, toho nevím, se nemůj. Nevím, jak se to zapíná. Jsi vážně senzační, Budulínku. Tak je to. Kam si to hodila, Leno? No, do záchodu. Ne? Co? No co pá, teď je to kakání, ne? Budulínku, abys věděl, tetička Lina nám těma plenama zacpala záchod. Luizo, prosím tě, nesměj se, tohle je vážná věc. Ale já se musím smát, pochop, to je směšné a absurdní. Ne, absurdní. Tohle neříkej. Ale je to směšné a absurdní. Ty jsi člověk, který nesplní, co slíbí a nejen to, neumí držet slovo. Jak to? Ještě před dvěma dny jsi se dvořil mě, Ripety. Ale Luizo... Vzpomeň si. Život je změna. Ano, já rozumím, ale... Luizo, na něco se tě zeptám. Ty máš u personálu autoritu, že? Že se ptáš, samozřejmě. Dobře, tak tě oficiálně žádám o Martinu ruku. Čemu se směješ? Žádáš o ruku. O ruku mé služky? Já nerozumím, Ripety. Dělám to proto, abys viděla, že mé úmysly jsou vážné, drahá Luizo. Poslouchej mě. Nevlastní otec Marty je Ramo. Ano. Proč tedy nepožádáš jeho?
Kamaráde, zítra v noci budeme slavit Halloween. Bude to ohromný úspěch, Ramone. Ano, musíme přinést masky, lepky, dýně, všechno, z čeho jde. Hrůza. A Bernarda, z něho jde taky hrůza. Ty jsi geniální, kamaráde. To je senzační nápad. No, Ramone, jak se máte? Dobrý rád den. Vás vidím. Děkuji vám. Musím s vámi hned mluvit. Co si přejete? Tak poslyšte, vy jste manžel Socorro, že? Ano. Dobře, takže když jste manželem Socorro, jste nevlastním otcem Martičky. No, řekněme, že ano. A jestli jste nevlastním otcem Martičky, máte u ní autoritu, že? Asi si ho s někým spletl. No, jak bych vám to řekl, tedy já mám autoritu jenom u svých rostlinek, které sázím a také sklízím. Pak u své spřízněné duše, kterou je tady kamarád. Báječné, o tom chci právě mluvit. O své spřízněné duše. O vaší dceři. O Martičce. O Martičce. Čí je to dítě? Tvého bratrance. Bratrance? Ano, je to Pablův syn. Ne. Ano. Maličký. Ahoj. No, to by stačilo. Ty ale roztomilý. Co říkáš? Moc ti to s ním sluší. Jo? Ale víc by ti to slušelo s manželem. No, vzpomínáš si na toho chlápka? Vycházíme spolu opravdu skvěle. Jo. Ano? Ano, je to muž mého života. Co chceš, malinký? A snad je to ten pravý. Třeba budeš mít štěstí.